Tajemný jednorožec. První díl, začátek. Pásl se po pastvině a přežvíkoval trávu, která mu ležela pod nohama. Hlavu měl nádherně bílou a sladinou s tělem. Kývu měl dlouhou, vlnitou, bílou a nádherně lesklou. Krk byl nádherný, úzký, ale přesto silný. Celé jeho tělo se nádherně lesklo. Nožičky mu neustále poskakovaly a běhaly. Ale den pod ní se mu na hlavě, na čele pomalu rostl bílý, ostrý růžek. On si toho vědom byl. Jednou při světle slunečním došel k potůčku, který byl u lesíka. Napil se vody a zakoukal se do vody. Viděl tak sen. Statného hřebce, silného, lesklého, nádherného a hezky sladěného. Když v tom mu někdo jeho klid rozrušil. Něco se myhlo za keřem. On to spozoroval a spozorněl a zadíval se tam. Nebál se toho, co tam je, jen byl zneklidněn. Najednou to prudce a elegantně vyskočilo z houští keřů. Byla to nádherná liška, která měla elegantní a hňatý ocas.